Takže zdu spárešci, já vás vítám u zbrusu nového dílu Paint My Ride. Určitě jste si všimli, že jsem lehce podrážděný, protože jsem si myslel, že začneme dělat na téčku, ale to by včera nesmělo chcát tolik. A co se nestalo? Samozřejmě jsem zjistil, že chce do pasata. Takže pasat vypadá asi takhle. Už jsem to všechno vyndal z toho. A jak si můžete všimnout, tak jako vypadá to, že už jsem chtěl nějaký delší čas. Co mě překvapilo, že absolutně z vrchu se to nedalo poznat. Jenom tamhle, klasicky prostě stahovačkou, než to zavostří, tak tady prostě stahovačkou chcelo prostě tady tudy, takhle. Já vám to ukážu tady. Takže tady tudy dovnitř chcelo a díky tomu jsem to zjistil. Jinak bych to asi nezjistil, protože ten totální, jakoby ten koberec, co je tady ta vrstva, tak to je úplně prochcaný celý. Ale tady, když se koukne na ten koberec, teďko tady to jde vidět prostě, jak tady nachcelo. U řidiče jsem to zjistil. Jo, pěkně špinavý ten koberec je, mimochodem. Ale tady třeba vzadu, to vůbec jako nepoznáte, jo. Jedině když to otočíte, tak tady to cítíte. Takže z toho vůbec nejsem potěšený, takže musím vyřešit tohleto. Klasicky jako u golfa jsme to dělali, strhneme tady tu prostě pod čím je jakoby voda, tak to strhneme. No potom dáme Brunox, aby to nerezlo dál, bavíme to teda rzy, obrousíme to a dáme na to, jak jsem říkal, Brunox, pak nějaký základ a necháme to bejt. Doufám, že to bude dobrý. A proč jsem tolik nasranej? Protože tohle už je kolikátý, zhruba čtvrtý auto, do kterého chci. Takže už mě to opravdu nebaví. Možná je to důvod k tomu se nad tím zamyslet, že možná jako se nemám kupovat každý týden nový auto. Takže tak a je to docela sranda, no, jako. A to auto de facto zase budu mít celý rozdělaný úplně, takže tak, jinak jsem to netočil teda, protože mě tíží, jestli nebude chcát, takže jsem se nechtěl tím zdržovat, protože ono to je docela takový, jako když to natáčíte, tak je to na delší dobu. Přemýšlím, jestli to vůbec budu natáčet takhle, aby se to dalo co nejdřív dohromady, aby se tam dal zase koberec, uvidím, možná seženu novej koberec, abych to nemusel vysušovat a vykašlu se na to prostě. Jenom udělám tady tu podlahu, aby to nerezlo dál a bude to. Tímhle teda jsme otevřeli nový díl. Vůbec šťastný nejsem. Tak máme tady krásný další den, už jsem trošku uklidněn jako z toho, že se z toho vypracoval. Máme krásně vytřeno, dávali jsme teda nejdřív Brunox, pak se dávali jako základní barvu, aby to nerezlo. Myslím si, že to vypadá dobře, že to bude snad i dobře ošetřený, aby to nerezlo dál, takže děláme potom ty zátky, tam máme ty, jakoby ty, co se tam zamáčknou, takhle vypadají. Tak to uděláme, naházíme tam koberce, který už je teda vysušený, já jsem myslel, že teda seženu novej. Nakonec se mi to podařilo vyčistit, vysušit, takže máme o starost míň a rozhodně ušetřený peníze, což je taky důležitý.
Takže já už mám koberec v autě, vlastně i zadní sedačky, jak můžete vidět. Ještě jsem vám chtěl ukázat, že jsem zkoušel teda tu tejpou, takovou s tím asfaltem, jakoby odhluční dveře, nebo od jakoby, aby to tolik nevibrovalo a tak. Uvidíme, jak to bude fungovat, zatím jsem udělal tady tu stranu, protože tamhle, jak jsem říkal, ty dveře se budou měnit ještě, takže tam to nemá tolik cenu, ještě je uděláme potom zevnitř. No a zase taková fuška to úplně nebyla, tam vrátit zpátky ten koberec. Ani to nikde není zvlněný, nebo jako tolik to nejde poznat. Je čistější teda, než byl předtím. No takže jenom vlastně, už jenom se tam naházejí přední sedačky, dodělají se tady ty kryty a je to hotový. Takže pak se můžeme pustit tamhle na téčko už konečně dělat a nebude nás tady to brzdit, protože tohle mě fakt zbrzdilo a doufám, že už se nepoteče, no. Opravdu, kdo máte Passata, doporučuji to zkontrolovat, jako ty koberečky, no má to odkrejt. Jsem dal tady ten plast, celý, tady ten, nadzvednete to a šáhnete si na tu dečko, jak jste mohli vidět předtím a poznáte, jestli vám tam teče nebo ne, protože opravdu jste tady to s tady tím vlastně to je 5 Passatů a do 3 z nich mi takhle teklo. Předtím jsem to asi nevěděl, protože jsem to ani neodkryval. Taky nemocný, bo co? Takže tak a já to jdu dodělat a možná se potom pustíme do téčka, protože dneska jedeme teda tamhle s tou na Adherou. Já jsem vám to ani neukázal, ale já to nemám otevřený, tady nemám ani klíčky, tak jedeme do Hanoveru. Je to vlastně Highline. Prostě úplně plná palba, co jde, tak jezdí se s tím opravdu hodně hezky a dost jako je to prostě pecka, jako jsem rád za to, že jsme v kontaktu s Volkswagenem a mám možnost jako si tady to vyzkoušet, protože a opravdu mě to motivovalo jako tvořit ještě dál, abych si třeba tady to mohl pořídit, prostě nový auto úplně. Takže ještě jednou díky moc za to a my se jdeme pustit zase do práce, protože to není omluvení, ale o dělání. Jako. Tak, interiér už máme na místě, zase se u toho dejchal, ale je to dobrý, doufám, že nikdy nic nebude vrzat nebo tak. Tady ještě musím teda vymyslet jakoby přidělání dveří, protože mi to nedrží na těch tady, že to úplně nedolejhá. Takže to ještě musím pak vyřešit, ale teď už na to nemá náladu, jdu ještě vyluxovat téčko. Dneska s tím natáčíme, aby to bylo čistý, hezky, jak jsme to dostali. No a pomalu půjdu asi spát. Je teda odpoledne, jsou asi 2 hodiny, ale jelikož jdeme přes noc, tak třeba být ready. Takže pokračování už asi s té trojkou příště. Takže čau, my jsme tady s Krastym. Čau. V jeho dílně nový. A jako je tady trošičku něco jinačího, než co znáte ode mě. Hele, řekni nám něco o tom autě trošku, jaký to má výkon, co si postavila. Hele, tohleto auto je Nissan 200SX S 14,5, protože je tam předek z 15, je v tom motor 1EZ, což je 2,5 řadová s 2 turbama a má to teď zhruba nějakých 400 koní, je to speciál na drifty. Jako je to fakt stíla, jako jsem v tom seděl a jako fakt se z toho dobře leze. Takže to byl jenom takový suvík. Do Pimp My Ride zase trošku něco jináčího a ještě vám ukážu motor, ale to asi tam, počkej, skočím. Jako je to tady vlastně představovaný celý, jo, jde to vidět. Tady všechno jako vymýšlet a tohle z toho fakt smekám jako před klukama, no. Jako je to takový opravdu kus práce tady odvedený, si myslím, takže určitě jako doporučuji Krastyho kanál a link budete mít dole, kdo neznáte, tak se určitě podívejte. Když bude den hodnej, tak já ho někde svezu a můžete se podívat, jak to vypadá v akci. Jo, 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 to se určitě těším. Tak jo, kucí, jak jsem sliboval, po 5 nebo 6 měsících se pouštíme teda zpátky do práce na téčku. Podařilo se mi najít klíče a zkusíme to nastartovat. Po nějakých fakt 5 měsících, jako co to tady stojí, baterku jsem z toho nevyndával, nic prostě. Přesám zvědavě, jestli to chytne, protože to by svědčilo o tom, v jaký kondici je ten motor a jak mi pán povídal, prostě vždycky to chytlo a nebyl s tím žádný problém. Takže teď je pravý čas to vyzkoušet a ověřit si, jestli to je opravdu pravda a
Jdem na to. Joši, po 5 měsících, jenom trošičku žhavení a nic jiného. Motor chytnul úplně fajnově, za což jsem rád, protože na tom nebude tolik práce jako motorově, jenom se udělají rozvody, pak potom brzdy se udělají, protože to skoro vůbec nebrzdilo, když jsme s tím jeli naposledy. A pak jenom ty práce na karoserii, do kterých se pustíme teďko, a protože už dlouhou dobu se nemůžu dočkat, až zase na tom budu dělat. A ještě minulý video, jak jsme byli vlastně v Hanoveru, tak mě to ještě nabudilo víc to dávat dohromady a je to prostě super, takže jdeme na to. Tak jo, takže já jsem se převlík, vyjeli jsme s téčkem ven a můžeme začít makat. Tak jo, kucí, dneska máme teda hotovo, je ještě hezky, takže balím to a myslím si, že jsem tady byl dost dlouho. Udělal jsem tady nějakou, tady jsem udělal ten výbr, jakoby, že jsem to vybrousil. No, tady jsme opravili tamhleto. Teďko se budeme pouštět tady do toho, ale to budu řešit jenom tak provizorně, aby se s tím dalo jezdit, protože tady to je prostě na vyříznutí, hlavně tady ta, vlastně ta díra. Tady prostě to jako je sežraný dost tam. Takže to je na vyříznutí, takže to se udělá jenom teďka, aby se s tím dalo jezdit. A příští rok normálně nechám celý tady ten kus jakoby vyříznout a dát novej. Protože tady je to stejně laminátovaný jako a tady to nepůjde úplně zarovnat. I když se budu snažit, ale prostě nepůjde to, tamhle je to taky dole už jakoby opravovaný, takže to vyřeším takhle, zatím provizorně. A pak se to udělá teda pořádně, nechá se to polej teďko barvou. A ještě jsem vám chtěl říct, že kdo by se zajímal jako o hudbu a takhle, a kdo by ji hlavně dělal, chtěl se podílet třeba na Pimp My Ride, tak neváhejte se mi ozvat, protože potřebuju hudbu jako nějakou. Určitě víte, jaký styl jako se mi líbí, můžete se kouknout na minulý díly. A kdo by měl zájem fakt se podílet se mnou na tvorbě Pimp My Ride, má možnost. A já budu jedině rád a potěšen, když mi třeba dodáte nějakou hudbu, která se mi líbí a můžu ji použít vlastně v těch videích, protože to je furt jedno a to samý dokola teďko, co používám. A už mě to nebaví a myslím si, že to nebaví ani vás, takže dávám vám prostor k tomu, kdo tvoříte něco, můžete se podílet na to se mnou a myslím si, že to je super. Nějaký kolabo. Takže tohle by bylo teda všechno pro tady to video, doufám, že se vám líbilo, zase další Pimp My Ride, už tady bylo vidět téčko, já jsem z toho nadšenej, hlavně, že to nastartovalo v pohodě, protože toho jsem se trošku obával a další díly teda budou s téčkem, ještě tam trošku bude pasat, pak i Golf, doufám, že už to bude všechno ready, protože Golf furt stojí vlastně bez motoru, ještě se k tomu kluci nedostali, což mě trošku štve, trošku víc, protože už je hezky, chtěl jsem se s tím aspoň projet, protože jsem to dovez domů, vlastně to bylo jediný, když jsem s tím jel a pak už jsem s tím nejel, takže to mě trošku mrzí, je fakt hezky a už bych tam taky chtěl něco udělat, takže tak a doufám, že se vám to teda líbilo. Budu rád, když to dostanete mezi vaše kamarády, budete to sdílet a tak na Facebooku, všude možně, kde budete chtít. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a já se na vás těším u dalšího dílu Pimp My Ride. Mějte se hezky a čau.